společnosti Arima ze směru Praha Hostinař, pravidelný příjezd v 15 hodin 48 minut přijede prvnímu nástupišti na první koleji od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 26 společnosti Arima ze směru Praha Hostinař přijíždí k prvnímu nástupišti na první koleji od staniční. Vážení cestující, osobní vlak číslo 28134 společnosti Arima ze směru Praha Hostinař přijíždí k prvnímu nástupišti na první koleji od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Roztoky u Prahy. Osobní vlak číslo 28134 společnosti